Ahoj, David, Eurorunner. Tak letos už mi bude 50. No a říkal jsem si, co si těm 50 nám nadělit. A podle mě by bylo asi nejlepší dostat se zpátky do formy. A teď, aby to nevypadalo, že jsem nějaká lemra, tak já sportuju pravidelně, skoro každý den. No ale problém je v tom, že poslední 3 roky, pokaždý, když začnu, tak se stane nějaký průšvih. 2-3 měsíce sportuju a přijde zranění. To pak léčím další 2-3 měsíce, zase začínám znovu a zase to nefunguje. A takhle se to opakuje už asi 3 roky, takže jsem si říkal, že k tomu musím přistoupit trošku jinak. Načetl jsem spoustu knížek a pochopil jsem to, že je to způsobený přirozeným úbytkem svalové hmoty, když je člověk starší. Takže to, co potřebuji udělat, je posílit tělo, přidat svaly, ubrat hmotnost, no a taky snížit objem běžecký, protože to tělo už nedává to, co dřív. Tak to posílení těla a zredukování běžeckých tréninků půjde v ruce. Vlastně tím, jak začnu víc posilovat, tak samozřejmě bude méně času na běhání. Takže doposud jsem posiloval tak jednou za týden, jednou za 14 dní. A teď tomu chci trošku zatopit a chci tak 2x týdně posilovat. Hodně se zaměřím na nohy, ale samozřejmě na zbytek těla taky. No a zredukuju běžecký tréninky, takže místo obvyklých 5 až 6 tréninků týdně budu běhat maximálně 4x. No a ta třetí věc, ta bude nejsložitější. To je ten úbytek hmotnosti, protože v podstatě tím, že začnu víc posilovat a méně běhat, tak bych naopak měl přibírat, že jo. A pokud chci sundat hmotnost, tak to nepůjde jinak než jídlem. A to je u mě největší problém, protože vy víte, že mám rád pivo, buček, slaninu, no prostě všechny tyhle radosti, po kterých se moc nehubne, takže musím trošku zredukovat tenhle způsob stravování a trošku to upravit tak, aby to líp fungovalo. Co se týče toho posilování, tak se snažím prostřídávat venkovní workout s posilovnou, s tím, že se snažím spíš o menší zátěže, víc opakování, než jakože tahat nějaký větší váhy. Tady na workoutu si pomáhám gumama, abych nemusel tahat celé svoje tělo, protože přece jenom vážím hodně zatím. To se samozřejmě změní. No a nejvíc se zaměřuju na nohy, to znamená, že se snažím vymýšlet co nejvíc posilovaček na nohy, ale samozřejmě nevynechávám i zbytek těla. Je jasný, že když si jenom tak řeknu, že chci zhubnout, tak to prostě nebude fungovat. Já konec konců jsem sportovní psycholog, takže vím, jak se na to musí naštěstí. Potřebuji si dát nějaký cíl, který je měřitelný, který se dá sledovat, takže s tím zhubnutím váha úplně jednoduchý. V tuhle chvíli mám 92 kg a vím, že z těch 92 kg nějakých 12 kg jsou tuky. A nemůžu zhubnout všechny tuky, to samozřejmě nejde, ale můžu zhubnout nějakých 5-6 kg. Dám si radši snažší cíl, to znamená 5 kg. Z 92 bych se chtěl dostat na 87. Pokud to vyjde, super. Je jasný, že většinu z toho budu muset zhubnout před létem nebo do léta, protože od léta potom na podzim se hubne daleko hůř. Pro mě sledování váhy bych si taky chtěl sledovat od pasu, protože většina toho tuku je uložená tady. Takže takový je plán. To vlastně je co a proč to chci všechno udělat, to vám řeknu až v dalším videu. Takže pro dnešek je to všechno, uvidíme se za měsíc a já do té doby zkusím ze sebou udělat co nejvíc, co půjde a zkusím se dostat co nejdál, to půjde.